Dámy a pánové, posloucháte Evropu 2, je 6:30, k tomu 3 minuty a teď se v našem éteru stane něco exkluzivního, něco nevídaného, protože my máme nového moderátora a musíme říct, že nový moderátor Evropy 2 není žádné ořezávátko, má toho poměrně dost za sebou. Myslím si, že budete rádi, že ho slyšíte. Novým moderátorem Evropy 2 se stává Maximum Petra Pavla. Pane prezidente, vítejte. Děkuji. Dobrý den, my jsme moc rádi, že jste zavítal do vysílání Evropy 2. Byl jste na návštěvě vedle v naší sesterské stanici Frekvence 1 a zabloudil jste i sem, za což jsme moc rádi. Kdybyste si mohl vybrat nějaký ten vysílací drive jako moderátor, co by pro vás bylo atraktivní? Ranní vysílání nebo odpolední, večerní? No, asi tak to večerní, já jsem takový ten večerní typ. Jo, takže my dva jsme bez práce tím pádem. Máme se začít bát? Já jsem to řekl schválně, aby se Leoš Mareš necítil ohrožen v té práci. My jsme hudební rádio, tak se chceme zeptat, co vy rád posloucháte, když máte chvilku teda? Já poslouchám rád rockovou muziku a nejvíc se mi asi v poslední době líbí takový to pomezí rocku, jazzu a blues. A kdyby jsme se zeptali na nějakou konkrétní věc, kterou bychom vám mohli zahrát, máte v hlavě nějakou oblíbenou písničku teď z posledních dní třeba? Tak já mám velice rád skupinu AC/DC a cokoliv mi dáte od AC/DC, tak budete doma. Super. A teď se chceme zeptat ještě na druhou stranu, protože my tady máme takovou rubriku, jmenuje se Song za trest, kdy si lidi můžou postěžovat na někoho, kdo je naštval a něco jim provedl. Čistě náhodou za ten poslední týden neprovedl vám někdo něco špatného? Nekydal na vás někdo něco třeba, že by si zasloužil song za trest? No tak já rád odpouštím, takže už i svému protikandidátovi jsem odpustil. Jo, už je to všechno v pohodě. No tak mohl jste využít tu možnost tady u nás na Evropě 2 to někomu nasolit. A tak kdybyste mu chtěli zahrát třeba Michala Davide, tak by se nedlobil. A cítíš ten rozdíl AC/DC, Michal David? Tak my vám dáme AC/DC a když s námi zůstanete třeba ještě na jeden vstup, tak budeme moc rádi. Dobře. Evropa 2.